Na tradiční jízdy léta s párou na Šumavě se můžete vydat z Černé v Pošumaví po břehu Lipna přes Horní Planou, Novou Pec a Stožec až do Nového Údolí. Vlak jede každou sobotu a neděli až do 9. srpna. Parní lokomotiva 310-093 s Roztomilou přezdívkou je lákadlem pro malé i velké. Řekni mi, čím jedeš a kam jedeš? Kafe mlejnkem. A kam až pojedeš? Do Stožce. Syn s dědou mi jede do Nový Pece a je to nostalgická jízda, miluju vláčky. Jezdím každý rok, když to jezdí, tak každý. A co vás na tom nejvíc baví? Tak jedna jsem bývalý nádražák a znám to osazenstvo, že s kamarádství vždycky zajedem. No. Je ta lokomotiva spolehlivá? To víte, že jo. Ve vlaku jsou řazeny historické vozy třetí třídy s plošinkami, bufetový vůz a také otevřený vyhlídkový vůz. Nezapomenutelnou romantickou jízdu 40-kilometrovou rychlostí si určitě nenechte ujít. Víc vodáků na Vltavě pod Vyšším Brodem, kde je letos vody dost, znamená také víc nepořádku ve vodě a na březích. Čím dál víc je tu střepů z rozbitých lahví. Vozí sebou sklo, což je strašně nebezpečná záležitost. Viděl jsem tady strašně dořezané nohy, protože v momentě, kdy se loď obrátí, každý se zachraňuje, tak na ten střep vyloženě dupne, ne, že o něj štrychne, takže tam dochází k velký, docela těžkým úrazům a sanitky tady taky jezdí a i dokonce vrtulník. V podstatě mají nezabezpečené věci na lodi. Pokud vyrazím na vodu a mám s sebou takovouhle věc, do sudu zavřít, nemůže dojít k tomu, aby se rozbila, a hned natož potom, aby se rozbila mimo loď, aby padla do řeky. To je prostě, to se nedá prominout. Přímo při natáčení jsme na jezu v Herbertově sledovali pomoc při vytahování lodi a dokonce došlo ke zranění ostřep. Navíc posádce okamžitě uplavaly boty a tak v silném proudu a na kamení lovila loď a věci na boso. Menší úrazy, je to tu strašně silný proud. Nejde se vůbec toho dostat. Vlastně přítelkyně ta zastavila až o 20 metrů dál. Než se z toho vyleze, je to strašná práce. Módou je také tahat lahve nebo nafukovací hračky za loděmi. I to může znamenat nepříjemnosti, které si na začátku plavby málo kdo uvědomí. Voda už je tak teplá, že když si koupím lahev, dám si ji do ručníku a pod loď nebo do ladě, tak mi vydrží díl chladná než na té šňůře. To je jedna věc, to je taková ta lepší. Druhá ta horší, v momentě, kdy se ta loď převrátí a ta šňůra je poměrně dost dlouhá, tak jsem viděl, měl jsem tady přímo případ, kdy se na té šňůře škrtila žena. Z jedné strany visela za loď na krku a z druhé strany právě ty flašky jí škrtily. Vodu si určitě užijte, ale myslete také na to, že se tady mohou zranit třeba děti vašich přátel nebo i vy sami, až zase pojedete řeku příští rok. Už 8. srpna se v Hořicích na Šumavě budou konat hořické trhy. Náměstí zaplní trhovci a řemeslníci z blízkého okolí a předvedou svůj V parku se vystřídají divadlo pro děti, harmonikář i další živí hudebníci. Ve zdejším kostele bude koncert a prý bude šance zaspívat si středověkou mši. Děti i dospělí mohou navštívit výtvarné, řemeslné i loutkové dílny. Hořické trhy jsou vlastně před programem pro pašijové hry, které zdejší divadelní spolek uvádí hned dvakrát. Můžete si užít odpoledního a večerního představení. Na náměstí si můžete prohlédnout také další dvě kašny, které jsou právě těsně po opravě a čekají na napuštění vodou. Organizátoři trhů slibují také výstavu historie obce před rokem 1948, která bude připravena u amfiteátru. K vidění prý budou i historické traktory a mnoho dalších zpestření. Testovali jsme elektroskutry jako dopravní prostředek pro turisty na Lipensku. V půjčovně na hlavním parkovišti v Lipně nad Vltavou nám na objednávku přistavili dva stroje E.ON MAX 120L+, a dozvěděli jsme se, kam se s nimi můžeme vydat. Vybrali jsme Vítku v Hrádek. Cestou na nejvýše položený hrad v Čechách by stroje mohly dostat pěkně zabrat. Chystáme se do výšky 1053 metrů. Překonáme odsud víc než 300 metrů výškového rozdílu.
Takže základní instruktáž, na hlavě nezbytná helma a na paměti to, že elektroskuter na jedno nabití ujede až 60 km. Nahoru, na Svatý Tomáš, je to odsud 15 km. Na prašném povrchu parkoviště začínáme pomalu, ale v obci už máme co dělat, abychom udrželi elektrické střely o hmotnosti 140 kg na uzdě. Začínáme se za řídítky cítit jistě. Průjezd přes hráz Lipenské přehrady si užijeme. Otevírá se tu krásný pohled. Hned ale odbočujeme doprava a směřujeme do přední Výtoně. Tady mohou konečně skútry ukázat, co umí. Jízda je plynulá a pokud jedeme na doraz, svištíme až 80 km za hodinu. Kruháč v přední Výtoni si vychutnáme a těšíme se do kopce směr Svatý Tomáš. Skútry neváhají, po lesní silničce se blížíme ke svému cíli. Tiše stoupáme a kocháme se pohledem na okolní lesy. A jsme tady, na Svatém Tomáši. Navštívíme gotický kostel Božího těla. Postaven byl roku 1348 na příkaz Petra I. z Rožmberka a obnoven až nedávno. Na samotný hrádek už smíme jen pěšky. Odměněni jsme ale mimořádným výhledem. Tak ahoj, honem zase na skútr. Oblíbili jsme si ho. Snadno se ovládá, pohodlně se na něm sedí a kopce dává jakoby nic. Šumava na nohou. Tak se jmenuje charitativní koncert, který se uskuteční v září ve Vimperku. V kulturním domě Cihelna vystoupí Anna K., Olac Otesoc a Nartu. Akce má pomoci handicapovaným dětem ze zdejší oblasti Báře, Barušce, Pavlíkovi, Jonášovi, Lucce a Tomášovi. Jsou to všechno děti, které buď jsou postižené od narození, anebo během raného období v dětství dostali nějakou těžkou nemoc, která způsobila, že zůstali doživotně postižení. A často mají ten problém, že netrpí jenom jednou chorobou nebo nemocí, ale ty nemoci se u nich kombinují. To znamená, že například děti mají často ty, kterým budeme pomáhat, diagnózu dětská mozková obrna, ale ona se kombinuje s epilepsií a oni trpí oběma těma nemocemi. A nebo v několika případech jsou trvale upoutány na invalidní vozík. Šesti dětem různého věku by tak výtěžek z koncertu měl zabezpečit hygienické pomůcky, invalidní vozík, novou matraci, tablet nebo jim přispět na rehabilitační pobyt. Z původní Dolní Vltavice dnes zbyly jen tři domy poblíž přívozu. Jinak celá vesnice zmizela při budování Lipenské přehrady. Brzy však budete moci znovu celou uvidět díky projektu Dolní Vltavice žije. Před třemi lety jsme se přistěhovali do Dolní Vltavice a protože se zajímáme o historii, tak nás velmi zaujala historie Dolní Vltavice a to, že tady vlastně pod tou vodou bývalo velmi živé a krásné městečko, vesnička. A tak nás napadlo, že bychom mohli zkusit ji oživit. A shodou okolností jsme se seznámili s lidmi, kteří pracují kolem 3D projektů. A takže ve spolupráci se studenty Karlovy univerzity Přírodovědecké fakulty se nám podařilo sestavit pracovní video, kde už je první nástřel Dolní Vltavice tak, jak kdysi vypadala před zatopením. 3D vizualizace vznikala podle fotek a map. Do září by chtěla paní Kondisková získat co nejvíc poznatků a upřesnění od pamětníků. Už teď se hlásí lidé z blízkého okolí a nejen odtud. Jsem velmi překvapená, už se nám přihlásili z Rakouska, protože jsem také oslovila spolky Němců a Rakušáků, kteří tu žili. Doufám, že i prostřednictvím vaší televize bych ráda vyzvala diváky, kdo zná Dolní Vltavici, kdo si ji pamatuje, nebo ví o někom, kdo si ji pamatuje. Prosím, ozvěte se nám, budeme moc rádi, když nám pomůžete. Vizualizace s originální hudbou pak bude k vidění na YouTube, ve zdejším penzionu a možná také v infocentru v Černé v Pošumaví. Dokonce už máme vymyšlenou i hudbu. Jedna část naší rodiny nám pomůže a na čelo nám nahraje přímo skladbu, kterou složí Dolní Vltavice žije. Projekt by měl být dokončen letos v zimě.